dostat do lidu. My jsme na trio, myslím, že si zahráli. My umíráme Lendik. To je jako fakt. Jo, to mě nám se teď vaše hra je solo, kokot. Ej, Fredko, tak gifteš mi to, Fredko. Jo. Hej, tak hraj se. Padinko, pojďme. Rozsekáme ho na sračky. Klídek. Oho, má pampu, kokot. Bráško. Můžeš nám to prosím nějak objasnit? Bičo. To je šuplavnej, brášky. Uhni, jak ho pušuješ, debile. Budu bych, bore. Běh more, jaký bomby mu dal. Pušuješ ho jak idiot, vole, bojí se, ride happy. Aaaa, kokot! Chudák, bomby pecky, brášky. Kamo, kde to jsem, kurva? Vlaď, úplen. To matrávaj smutí, klasicky. Jako god, vole. To je 400 matrávaj smutí. Udrž hubu, debile. Nikdo nice. Se tě na názor neptal, jo. Poslal si štecenou modrou shotgunu. To je strongbox, ale jdi. Jedna za mnou. Hej, nejsou kaskovky, jenom tady já. Nejsou. Mrdej. To by Vašku. Počkej, nevím, kde jsou vůbec. Naha je 60. Kamo, co mě dá vždycky, pičo? Oh, naha je kreklej skoro. Mě replay se je cápek. Nice. On players. Hej, jsou u mě, jo? Zabili jste dva nebo jednoho? Jedno. Tak byli u mě někde. Pičo, já jsem minus. Co je, ty koko, to je hrou jak Parkside, debile, vypadni. Pičo, Violete, viděl jsi to? Hilu se. Pičo, co se stalo, jsem god. Osl minus 150. Tak my se insane, čeba krajeme, jestli to zbendeme, my se duo. Já jsem nazi, já hrou jak Parkside. Jeden ještě nahoře. Já mám lepší aim než Parkside, mě přijde. Ty koko, to je! On je úplně nahoře, nebo kde? Jo, je úplně nahoře. Nevím, co dělá, píčo, skoro. Odkopávám. Hlava! Za 60, za šilu. Na krek. Meláš ty, co to je volali celou na trio, na trio. Co, jak hraješ, debila, co zkoušíš? Halo, kdo mě vzal tu taku? Já tady máš. Máte si. Už tam skoro no, jsem, hoši. Pak, přísahám. Tak jo. Ja. Jste toxic? Nejsme toxic, hele, uklidni se. Ty jsi toxic. Tak jo, jdem, W-ky, skáču do boxu. To se mi tady moc nelíbí, jak se to tady replace a edituje všechno. Pičo, to je, proč fajtíme tady, to je nejhorší věc na světě, fajtí tady. Umlouvaj se, Braško. Na sever, vole. Nice, až ti tady ví, co. Nice, vám všechno, by. Vašek nemluví, takže fajtí. Umysl. No, crack, kokot. Kde se bílí? Tady full trio! Já jsem náč, pičo! Braško, ty jsi god? Má tři bík navíc? Na mostě. A pičo, ve farmě. 126. Tady jsou dvě tria, asi mám pocit. Jo. A možná je to jenom pocit, jo, jakoby, nevím. Fakt jo, jeden z toho 126. Jeden veselý, druhý je smutný. Jdem, Vašku, WK gods. Braško. Co děláš, kokote? Vůbec nic ani neskoušej na mě. Pičo, jsme mrtví, Vašku. Jsem tady. To není moje. Ne. Mám high. Jeden je crack, bílý. No, odjebal sám. Hej, mám high, jo, idioti. Crack? Od vás jsou crack? Nice. Čau, Marko. Kam stavíš, kloko, to je neskoušej nic. Pednul. 35? Kam pednul? Tamhle. Je na hit. Nice. Píči. Dva. Zůstal tady jeden kokot. Yes. Tak ty jsi mrtvej, kámo, bráško.
už odinstaluj, odinstaluj. Mám tady někdo minigun. Mám, rak ty. Na? Na 10. Hážu? My jsme jak mongrala mitro. My double killem. Pičo, to jak hrajou, jak season 4. Oni hrajou jak season 4. Puste mě do nich! 150. Ty je hladovej do píče. Píčo, já jsem nuts, já jsem nabilký god! Nejste ksi, kurva, zmrdeši šlami, já jsem nuts. Jaká jsem ská, bráško? Kam, já jsem insane do píči. Jak jste tam naskočili všichni? Ale já jsem raketové, to jsem tam dělal bomby, nenosil. Já jsem nuts, kurva. Já vám můžete jmenovat lepší tyro. Oh, drone gun, píčo! Holy shit. Není. Není lepší, to je. Holděte, s agenci, jdou s agenci. Jo. Ty si nevezmeš tu tacka toho spasa. Ne, protože to je skurvená sračka pomrda na proge. Nice. Možná, protože jsi tak slabý, vole, když jdeš tacku. OK, tak jo, Violeta. Tacka je dobrá, dobrý ti. Aha, nice, OK. Pičo. Počkej. Pičo, já jsem hladovej. Tak to lustí, kde je ten pes? Aha, to není přebitý, kurva. Počkej, pauza, šéfe. A jdeme do boxu. Pozně tam, pozně tam! Na něj! To se jeli, já jsem šupu. Věžíš! Pičo, nuts, WK jsem znova, Lobby zmrde. Já nevím, kde. Jsi jeden z nejlepších hráčů? Haló, po mně někdo střílí z někama. Skurva po mně střílí. Nevím. On plave někde pode mnou, cápek asi. Kurva, hnusno. Mě nezajímají tři a skriny. Ale máš rakety. Mě baví pushovat, to je větší zábava. Tak bude pushovat skriny mi, jo, teď jde. No, Deborah, je tam jenom 50 reaktů. Počkejte na mě, máte pet? Pičo. Jak si season 3, zdravím. Pičo, pomoc. 150! Pičo, jsem nuts! Jáš, debile! Pomoc, mě pušuje, pomoc! On ještě, já jsem insane. Já jsem to přežil! Tu píči, kamo, krekl jsem tak tři lidi. Pašku! Varendy, dělej. Cracked? Co je ty koko, to je, mám novou WK sensku, vole, neskoušej vůbec. O, open 0! Tak to je free kill. Ne, kde je? Vašku, je tam něco na hapka? Já ti hodím. A? Vaškem. Jo, ok. Skáž do boxu, Vašku, já mám drum gun. Píče, jde se užitý, vole. Píče, jsi žen nad Vašku. No, hlava. U mě. Už tam do vrtegu. Máš pet z něho, Vašku? Tady je, dál. Už tak, ale tak tady je lásky se. Či? Ne, dva jsou ještě. Bílý. Má bílý tady ten sápek. Píčo, easy. Brutus minigun, jestli chcete. Nice. Rubáč. Okay, tak dám. Ocel rybu, zase rybu, zase rybu. Dám pickax. Už se ho zavřít. U mě, pojďte. Naše. Blokl jsem ho. Kurva. Holy shit. YouTube Games. Yes, hi YouTube, díky, že jste koukali tohle vrážce, budu zrát, že použijete můj kód, dáte odběr, like a zatím čus.